Takže nazdar lidi, já vás vítám u videa, ve kterém se pokusím vysvětlit základní principy boje s Mursat Overseerem. Že u Mursat to jsou důležitý tři role, které si na začátku rozeberete. První je Claim, druhý je Dispel a třetí je Protect. Jak vidíte, tak tady na zemi zářej plochy, oranžově. A člověk, který má Claim, tak kromě toho, že teda tankuje, tak může tady ty plochy se zbavit tohle AOEčka, aby tam hráči mohli vstoupit a nedamageovalo je to. Člověk, který má Dispel, v tomhle případě já, může odstraňovat štít tady z těch scoutů, což je taky hodně důležitý, abyste je mohli vůbec damageovat. A poslední je Protect, což je schopnost, kterou jde použít přibližně jednou za 2 minuty, myslím, nebo nějak tak, čili použijete to maximálně 2x v boji, ale ochrání vás to na chvíli před veškerým damagem. Tak, proč likvidujeme ty scouty takhle? Tak vy vlastně nezabijete, vy jenom zastavíte na chvíli, a vaším cílem je, aby co nejpomalejc došli až na konec v podstatě arény, když tam dojdou, stanou se z nich soldiři a ty už jsou podstatně nepříjemnější. Když už teda tam jako nakonec stejně dojdou, protože pravděpodobně nedokážete udržet celou dobu, tak když už na to dojde, tak aby se to stávalo po jednom. Zároveň vidíte, že tady ze země vyjíždějí spajky. Tak, přesně teďka vyjeli. Tyhle ty vám dají rovnou instakill, takže nestát v místech, který takhle svítějí. Čím méně životů boss má, tím v podstatě větší část bude zasahovaná, ale vždycky tady je nějaká zóna, která je bezpečná. Taktika na jeho tankování bejvá právě tady ty 4 plochy uprostřed, kde se rotuje, protože většinou aspoň jedna bejvá bezpečná a nemusíte s ním tolik hýbat a dá se s ním perfektně trackovat. Tady můžete vidět už jednoho z těch soldierů, takhle to vypadá, když dojde. Co jsem zapomněl zmínit, u scoutů i u soldierů podstatný je to, že ve chvíli, kdy oni vejdou na některou tu plošinu, tak je automaticky zatím na ní vyskočí ta damage plocha. No, bude oranžová zkrátka a bude vám dávat damage. To též platí potom u soldierů. Vidíte, když on k nám jde, tak všechny zóny, kterých on se dotkne, tak jsou oranžový. To je víceméně tak nějak všechno, co se týče taktiky. Zkrátka, nestát ve spajkinách, zastavovat scouty, dispelovat je teda, když na nich naskočí štít. A člověk, co tankuje, tak zkrátka točí dokolem těch 4 plošinek. A nedovolit teda více rozkautům, aby došli najednou. Když budou chodit po jednom, dá se to v pohodě přežít. Když jich přijde víc, bývá to problém. Zóna kolem nich dává damage, oni sami dávají damage, plošina z oranžový a dává vám damage. Není to nic příjemného. Jak víte, už má jako musat hodně málo životů a hodně plošinek je najednou v podstatě spajkovaných. V tuhle chvíli bývá dobrý nápad a protect, jak ho vidíte tady, a to je vlastně vše. Takže hodně štěstí s killem.